kapitola 0 až 20a, strana 11, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej a vymaluj podle osy. Než se pustíme do cvičení, něco si vyzkoušíme. Ju, to je ale zadání. Takže pozorně. V řádku B jeden sloupeček od osy. Tady. Řádku C, jeden sloupeček od osy, ale ještě jeden napravo, tady je nalevo, tak tady musí být napravo. Tady budeme pokračovat dolů, a teď 3 v řádku E, a u toho prostředního pokračujeme dolů. A je to až po řádek E. Překlopíme. Obtisklo se, máme to správně nakreslené podle osy, i palec nám to ukazuje. Ještě jedno zadání. Tohle je kratší, takže v řádku E jeden sloupeček od osy, v řádku F jsou tři za sebou a v řádku G jeden. Překlopíme, obtiskneme, máme to správně, tak se můžeme pustit do cvičení, vezmeme si barvičku. Tady je to přímo u osy, takže tady, tady a tady jsou dvě. Vyšel nám takový klobouk. Ještě jedno zkusíme, to je přímo u osy také. Takhle dvě a tady jsou tři. Mám to dobře? Ano. Pozor, tady to už u osy není, ale vy to zvládnete.